A dnes se budeme na tomto tématu věnovat s dvěma hosty. Po mé pravici je to pan Ondřej Klimeš z Orientálního ústavu Akademie věd České republiky a po mé levici je to pan Ivan Jančárek z Ministerstva zahraničí České republiky. A tento seminář bude probíhat tou formou, že oba vystupující budou mít krátká expoze, cca 20 minut, kdy představí svoji část, kterou si připravili k tomu tématu. A následně po 40 minutách bude možnost se ptát, bude možnost klást dotazy ohledně toho tématu. Věřím, že i s ohledem na nynější veřejné dění nějaké dotazy budete mít, takže už nyní se netěším. A bez dalšího protahování bych nyní dal možnost promluvit panu Klimašovi, který představí vyloženě reálie Číny jako takové, to znamená nějaké společenskou situaci, jak vypadá politika jako taková v Číně. No a následně tedy pan Jančárek představí samotné vztahy EU a Čína. Takže pane Klimaši, prosím. Dobrý večer, děkuji moc krát za pozvání Evropskému domu. Jsem rád, že se můžu zúčastnit této diskuze. Jsem zaměstnancem Orientálního ústavu Akademie věd, zároveň přednáším i na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy kurzy týkající se moderních dějin a politiky Číny. Dneska v krátkosti jenom představím fungující politický systém Čínské lidové republiky, protože myslím si, že to je část, jak se zúčastňují debat s veřejností i s odborníky, tak myslím si, že to je část, která nikdy není zcela dobře chápána v té debatě o Číně. A je důležité, podle mého názoru, na ní nezapomínat. Takže jenom v krátkosti, Čína je země s dlouhou historií, takže tu historii nelze nikdy nějak pominout a promítá se i do fungování současné Čínské lidové republiky. Takže Čína funguje v mnoha ohledech stejně, jako fungovalo Čínské císařství, které existovalo od roku, jak se píše na tom slajdu, od roku 221 před Kristem až do roku 1911. Po x dynastií byly tam různé všemožné obměny drobné tohoto systému. V zásadě však společnost fungovala tak, jako ta výše uvedená pyramida. Nahoře stál císař, který měl božskou sakrální autoritu. Pod ním bylo úřednictvo, neboli takzvaná gentry, která tvořila státní aparát, nebo takhle, která řídila státní aparát. Součástí státního aparátu a fungování úřednictva byla i tvorba zákonů, fungování nebo řízení Číny v souladu ani ne tak se zákony, jako spíš s obecně nějakými zažitými, avšak nepsanými normami. A na spodu byly podaní. Tento systém se do značné míry přenesl i do dneška. Teď už jsme v Čínské lidové republice od roku 1949. Pominuli jsme asi tak 40 let na začátku 20. století, což bylo velmi komplikované období, ale fungovalo pod vládou Kuomintangu. Čína fungovala dost podobně, jak funguje dneska. Ta pravá část toho snímku, levá část toho snímku je schéma, které představuje fungování státního aparátu. Je to informace, která se vám dostane na oficiálních stránkách státních orgánů Čínské lidové republiky a tak dále. Představuje fungování státních orgánů v tom smyslu, že v Číně funguje něco na způsob našeho parlamentu. Ti lidé tam nejsou voleni, jsou tam dosazeni komunistickou stranou a schvalují zákony, které jim předkládá vláda. Ty zákony jsou schváleny asi tak v rozsahu zhruba třeba 90%, prostě drtivá většina zákonů je schválena, potom fungují určité komise a tak dále. V tomto schématu není zahrnuta jedna podstatná věc, a sice to, že Čína je stranickým státem, který pořád řídí komunistická strana. Řídí ho na základě mnoha mechanismů, které se dochovaly z toho císařského období, čili na špičce stojí generální tajemník anebo skupina nejvýše postavených činovníků nebo členů tzv. Stálého výboru, těch je 7, včetně generálního tajemníka dneska. To je to nejvyšší vedení, potom je politbyro, to má 25 členů.
pod nimi je ústřední výbor, pracovní skupiny, takzvané systémy, které řídí různé orgány státní správy. Potom je další způsob provázání těch orgánů, který nazýváme v češtině asi uskupení. Řádově se může jednat o skupinku asi několika set tisíc lidí, kteří se podílejí na řízení toho státního aparátu. Jsou tedy jakousi spojnicí mezi komunistickou stranou a státním aparátem. A státní aparát potom řídí vlastní obyvatelstvo Číny, což je asi 1,3 miliardy lidí. Takže vidíme, že ta pyramidální organizace té společnosti je, je hodně podobná jako v té císařské Číně, čili jedná se o to, že vládne tam skupina lidí, kteří jsou delegováni na základě nepsaných nějakých zákonů, na základě velmi komplikovaného procesu výběru uvnitř komunistické strany, z něhož některé části jsou známy, některé nejsou známy. A tato skupina potom používá státní aparát jako nástroj řízení Číny, čili je to velmi podobný systém jako v tom císařství, kdy úřednická vrstva a státní aparát byly také pouze nástrojem císaře, který měl jakousi sakrální nespochybnitelnou autoritu, takzvanou charismatickou sílu, kterou vládl, tak podobně strana vládne charismatickou silou svého nespochybnitelného mandátu. Takže v reálu to mocenské schéma v Číně vypadá takto. Nahoře je komunistická strana, která pomocí politběra, neboli stáleho výboru politběra, pomocí disciplinární komise a pomocí takzvané skupiny stranických staršinů, což je velmi pomyslné uskupení lidí, kteří mají ve straně, kteří už nevykonávají žádnou viditelnou funkci, ale pořád mají ve straně velmi silný vliv, což je například v dnešní době odešedší bývalý prezident Hu Jintao nebo ještě předcházející prezident Jiang Zemin a tak dále. Tak to jsou lidé, kteří se také podílejí na vládnutí v Číně, nevíme přesně. A potom tedy opatroníže, čili jim podřízený je teprve ten státní aparát, čili státní rada neboli obdoba naší vlády, všečínské shromáždění lidových zástupců, já jsem to nenašel český někde to schéma. Všečínské shromáždění lidových zástupců, čili což je obdoba našeho parlamentu, ústřední vojenská komise, což je velmi důležitý orgán, protože zprostředkovává kontrolu strany nad armádou Číny. Armáda v Číně nepodléhá státnímu aparátu, ale stranickému aparátu. Pořád existuje mechanismus těch předrevolučních dob, kdy čínská lidově osvobozenecká armáda byla stranickou armádou. Potom dále Čína vládne, samozřejmě dále tedy směrem dolů se ten aparát promítá do provincií, prefektur a tak dále, soudy, prokuratura, ozbrojené síly a tak dále. Čína navenek, v tom zase levém sloupci je navenek, jak Čína sebe prezentuje, nebo jak ji možná někdy vnímáme zvenku. Čili vnímáme Čínu jako stát, který už není komunistický, čili napůl kapitalistický. Není to jakoby na první pohled vidět, že to je komunistický stát. Tak ve skutečnosti v tom pravém sloupci je ve skutečnosti, jak to funguje vevnitř, nebo jaké zákonitosti se dají vysledovat uvnitř Číny. Čili systém, který existuje v Číně dneska, nazýváme responsivní autoritářství, čili autoritářský systém, který se dokázal adaptovat, je natolik stabilizovaný, že se dokázal adaptovat na jiný historický kontext, než byl u nás před rokem 89, a může si dovolit vyklidit velmi značnou část jaksi veřejného života v Číně, čili neexistuje ideologická nebo politická výchova tak, jak existovala. Uliční výbory komunistické nemají takovou moc, cenzura už nefunguje tak, jak fungovávala, existuje daleko větší přístup ke svobodným informacím, možnost vycestovat a tak dále. Nicméně pořád strana je, nebo Čína je autoritářskou zemí v tom smyslu, že ji řídí komunistická strana na základě nám neznámých priorit nebo mechanismů a tak dále. Mírový vzestup Číny, to je premisa čínské zahraniční politiky. Čína se snaží vypadat, že je to mírová velmoc. Ve skutečnosti kolem Číny vzniká několik ohnisek potenciálních bezpečnostních rizik, ozbrojených konfliktů s Japonskem, s Filipínami, s Vietnamem.
Čína se staví nepřátelsky i k západnímu světu, vnímá západní svět jako takzvané protičínské síly, které šíří liberální demokracii a jiné podvratné podvratné ideologie. Morální síla, Čína teďka se prezentuje jako konfuciánský stát, který vládne takzvanou morální sílou. Já už jsem to zmiňoval, jedná se o takzvanou charizmatickou vládu na základě jaksi pevně dané, nikým nespochybnitelné legitimity, čili nejedná se o ctnost, to je chybný překlad. Jedná se o sílu, která vládne bez ohledu na nějaké psané zákony, nebo respektive používá ty zákony k tomu, aby dokázala prosadit tu svoji sílu. Čili princip stranického státu, jinými slovy, moderní. Právní stát, vláda zákona a tak dále, zase důležité termíny, které, jak se Čína prezentuje navenek, jde ve skutečnosti o udržení společenské stability, což je, jinými slovy, udržení vedoucí úlohy komunistické strany Číny. Přístup k informacím bez pochyby v Číně je bezkonkurenčně nejlepší za celou dobu od roku 1949. Na druhou stranu cenzura dokázala adaptovat mnohé moderní výdobytky, například nová média, sociální sítě a tak dále. Všechno dokáže autoritářský stát využít ve svůj prospěch k ještě lepší kontrole vyjadřování. Jakoby ten návrat ke mírumilovnému konfucianismu v uvozovkách, tak konfucianismus v Číně, tou vládní mocí, je vnímán jako systém, který má legitimizovat vládu komunistické strany. Vláda komunistické strany pořád je zakotvena v ústavě v ČLR, je tam nepřímo zmíněna v preambuli, není v těch vlastních zákonech, tak jak to bylo v Československu, ale je v preambuli. Čína jako argumentuje termíny typu demokracie, lidská práva, ale když se začneme do čínských materiálů, například posledních oficiálních dokumentů z plenárních zasedání, třetího plenárního zasedání, které proběhlo loni, čtvrtého plenárního zasedání, které proběhlo letos, nedávno skončilo. Když se do toho začneme čínsky pořádně, tak zjistíme, že se jedná o lidovou demokracii, že lidská práva jsou vnímána jako ekonomická práva celku, která jsou nadřazená nad právě jednotlivce a tak dále. Čili jsou to socialistická lidská práva, jinými slovy. Parlamentní strany například Čína se snaží prezentovat jako systém konzultace. Jedná se ovšem o jednotnou frontu, což je obdoba naší spojené fronty, nebo ne, národní fronty, jak fungovaly několik loutkových politických stran pod jednoznačnou nadvládou komunistické strany. A poslední jsem jenom tak stručně vybral klíčový termín politická reforma. Politická reforma v podmínkách autoritářského státu znamená jenom míru toho, co autoritářský stát stranický ještě povolí a co už ne. Čili nejedná se v žádném případě o demokracii, nebo tak to není vůbec na pořadu dne. Naopak od nástupu nového vedení před dvěma roky, vedeného generálním tajemníkem Xi Jinpingem, v Číně můžeme jednoznačně sledovat zase příklon k posílení státní kontroly nad vším. Nad klíčovou oblastí samozřejmě ekonomika, nad kulturou, nad jaksi celkovou realizací nějakého společenského rozvoje, urbanizace, stržnění, zvýšení spotřeby a tak dále. Čili je to, hodně se mluví o tom, že Xi Jinping je nový Mao, že vzniká kult vůdce. Na tom neexistuje úplně konsenzus, jestli je možné realizovat zase vládu jednotlivce ve stylu Mao Zedonga, ale je to jednoznačně návrat z maoismu, zpět k maoismu v tom smyslu, že posiluje autoritu státu na úkor, pardon, autoritu strany a moc strany na úkor autority státního aparátu. Takže to je tak asi na všechno. Tak kdyby to je foto z vojenského cvičení, takzvaného protiteroristického, ten nápis právě říká udržování společenské stability. Tak, takže to je z mé strany všechno. Děkuji za slovo, děkuji za pozornost. Tak já velmi děkuji za příspěvek. Myslím si, že speciálně ty dva sloupce byly velmi podnětné. Určitě se k ním v debatě vrátíme. A navazuje to i vlastně na další příspěvek, jestli je v tomto ohledu, nebo jakým způsobem můžeme a na co můžeme navazovat vztahy EU a Čína v tom smyslu nějakého hodnotového žebříčku a tak dále. A
k tomu nám něco poví pan Jan Čárek. Dobrý večer, dámy a pánové, děkuji za pozvání do této debaty a těším se na diskuzi, kterou doufám budeme mít. Já bych tady na úvod řekl pár slov o vztahu Evropské unie a Číny. Pominu vztahy České republiky a Číny, možná na to dojde potom v debatě, a chtěl bych se soustředit primárně teda na vztahy Evropské unie a Číny. Možná vy dobře víte, že Evropská unie jako taková má vztahy s řadou zemí, ale ty vztahy se Evropské unie s tou či kterou zemí jsou vlastně dobarvovány, dokreslovány vztahy jednotlivých členských států k tomu druhému partnerovi. Takže se nedá mluvit pouze o vztahu Evropské unie a Číny, ale mluví se o vztahu Evropské unie a Číny, potažmo vztahu 28 členských států a Číny. To samozřejmě, mluvíme o vztazích, tak samozřejmě vztahy mezi EU a Čínou jsou strategické. A je to, myslím si, dané tím, co ty dva bloky vlastně mezi sebou představují. Evropská unie jako celek je největší hospodářskou skupiní na světě, je vlastně největší ekonomická mocnost, má 500 milionů obyvatel. Čína je v současné době, pokud bereme EU jako jednu zemi, nebo jednu zemi jako jeden hospodářský celek, tak je vlastně na třetím místě po Spojených státech, se týká rozlohy, co se týká počtu obyvatelstva, 1,3 miliardy obyvatel, tak je nejsilnější, největší zemí s počtem obyvatelstva. Z tohohle toho de facto vzniká ta nutnost mít mezi Evropskou unií a Čínou vztahy a vztahy strategické, které si obě dvě strany potvrdily v rámci toho navazování vztahu. První tendence k navazování vztahu zaznamenáme v roce 1975, kdy de facto Evropská komise oficiálně navazuje styky s Čínskou lidovou republikou a v roce 1988 vzniká zastoupení Evropské komise, delegace Evropské komise v Pekinu. V roce 2002 zastoupení Evropské komise na Tajvanu, čím se vlastně dokumentuje politika jedné Číny v rámci chápání Evropské unie. ČLR je od roku 2003 strategickým partnerem Evropské unie. A není jediným strategickým partnerem, víte dobře, že kromě teda ČLR jsou tam i Spojené státy, Indie, Brazílie, Rusko, Africká republika, Mexiko a to si myslím, že pro tím je, že je všecko. Jaký obsah těch strategických vztahů? Samozřejmě ty vztahy mají dvě roviny, jsou to zejména vztahy ekonomické a na druhé straně politické. Politické vztahy vychází z toho, jaké má cíle Evropská unie vůči Čínské lidové republice. Pro Evropskou unii je důležité vlastně vést dialog s Čínou k tomu, aby dosáhla toho, aby Čína se více angažovala jak na multilaterální scéně, tak aby se angažovala více v bilaterálních vztazích mezi EU a Čínou. De facto je to k tomu nutné, abychom podpořili tranzici Číny v otevřenou společnost, která vychází ze zásad právního státu a respektování lidských práv v našem pojímání lidských práv. Že ten dialog není jednoduchý, si asi dokážete představit. Myslím, že tady kolega Klimeš jasně nastínil, z jakých hodnot vychází představitelé Čínské lidové republiky, z jakých hodnot vychází čínská společnost, že se to poměrně hodně liší od těch hodnot, jak je vnímáme my v rámci Evropské unie, ale některé faktory reálné politiky jsou natolik zásadní, že třeba vést ten dialog nehledě na to, že se lišíme v zásadních pohledech. Co je pro nás taky důležité, myslím, že pro Evropskou unii, je zasadit se o to, aby Čína fungovala jako stabilizující a de facto rozvíjící faktor světového hospodářství. Nachází, co se odráží v tom, že čínské hospodářství je, jaké je, de facto průměrná přírůstek HDP za posledních 10 let je kolem 10%, současné dekáně se to odhaduje na 7%, nicméně po srovnání s přírůstkem evropského HDP Evropské unie jsou to výsledky, které bychom si mohli jenom pouze přát, ale je to pro nás důležité z toho ohledu, že nejenom, že ten hospodářský růst vede k
zlepšování životní úrovně obyvatelstva Číny samozřejmě vede i k tomu, že Čína se nějakým způsobem snaží etablovat na světové politické scéně a jakým způsobem se etabluje na té politické scéně, to je důležité pro Evropskou unii. Co je pro nás ještě důležité, jsou samozřejmě další příležitosti a možnosti, jakým způsobem vést komunikaci s Čínou. Je to zejména otázka životního prostředí, otázka obchodní liberalizace, otázka bezpečnostní a otázka ekonomiky a financí. K tomu, aby tento dialog měl nějaký smysl, musí se nějakým způsobem strukturovat. Evropská unie a Čína a Čínská lidová republika mají dva, tak jak bych řekl, zásadní dialogy. Jeden se nazývá politický dialog a druhý je lidskoprávní dialog. Politický dialog je strukturován od toho nejvyššího až po ty nejnižší politické dialogy. Začíná tím, že de facto v roku 2003 máme nějaké summity. Summity se odehrávají na úrovni prezidenta ČLR a na druhé straně sedí předseda Evropské rady, eventuálně předseda Evropské komise. Po změnách v Lisabonské smlouvě de facto přibyla ještě jedna úroveň, kdy kromě teda předsedy Evropské rady a předsedy Evropské komise máme summit, který se nazývá exekutiva k exekutivě, to znamená Evropská komise a státní rada v rámci toho systému, který tady zmínil pan doktor Klimeš. To je ten zásadní dialog, který vedeme v rámci toho politického dialogu, se vedou jako otázky ekonomické, politické, environmentální, prostě zásadní otázky současného globálního světa. Samozřejmě ten politický dialog je doplňován řadu dalších dialogů na úrovni vysoké představitelky Evropské unie, na úrovni politických ředitelů, na úrovni ředitelů odborů pro Asii. Je to opravdu prostě, jak řekl, výrazná výměna názorů, neb platí pravidlo, to spolu mluví, spolu neválčí. Takže to je jedna z takových záležitostí, kterou bychom měli brát v potaz. Samozřejmě tento politický dialog je doplňován i dialogem, lidskoprávním dialogem, který probíhá již od roku 1995. Poslední dialog o lidskoprávním dialogu proběhl v létě roku 2013 a je to vlastně jedna z takových, jedna z mála existujících platform, kde Evropská unie otevřeně v bilaterálním dialogu otevírá otázky lidských práv, jako vycházejíc ze svých hodnotových hledisek. To samozřejmě není, ta diskuze není jednoduchá, ale v řadě těch případů se ty možnosti otevírají a je to poměrně efektivní nástroj, jakým způsobem upozornit naše čínské partnery na to, že jsou některé věci, které se nám nelíbí, tak jako oni nám říkají, co se jim nelíbí v rámci Evropské unie, eventuálně členských států. Samozřejmě jsou to otázky, jak bych řekl, čistě občanských svobod nebo občansko-politických práv, jsou ty otázky spojené s problematikou provádění trestu smrti. Vidíte, že Čína je jednou ze zemí, která má jednu z nejvyšších měr vykonávání trestu smrti, to je jedno z politik zásadních politik Evropské unie, je vlastně odmítání trestu smrti jako formy trestu, vysokého trestu. Je to otázka takzvané převýchovy v pracovních táborech a i další záležitosti, které jsou samozřejmě, které vedou. Ten dialog se vede s menší či větší efektivitou. Já musím bohužel konstatovat, že ten poslední dialog nepřinesl mnoho pokroku v těch otázkách a musím říct, že v poslední době spíše čínská strana se těmto dialogům nějakým způsobem spíše brání, než by byla jim otevřená. Pokud bych mohl promluvit o té ekonomické agendě, která je poměrně taky, bych řekl, velmi zásadní, která vychází z toho, že jak Čína, tak Evropská unie jsou de facto druhými největšími partnery toho druhého. Spojený obrat obchodu mezi Čínou a Evropskou unii je přes 300 miliard euro
což je de facto po Spojených státech druhý největší obrat. Převažuje samozřejmě čínský vývoz do Evropy a čínský, evropský vývoz do Číny je v řádu asi 150 miliard euro. To znamená, že čínský vývoz se, nebo čínský dovoz na evropském dovozu se podílí asi ze 16% a evropský vývoz na čínském dovozu se podílí asi na 8%. Takže myslím si, že to jsou poměrně, když si připomenete, že jaké jsou v České republice údaje, náš největší partner je Německo, z jedné strany vývoz asi 35 a dovoz na úrovni asi 30% a pak ty ostatní partneři jsou na úrovni asi pod 10%, s jedinou výjimkou, kde je Čína, že jo, kde samozřejmě ten dovoz nebo podíl na dovozu je daleko vyšší, než je normální, tak ty čísla jsou poměrně silná. Co je kromě této oblasti přímého vývozu zboží, samozřejmě musíme se dívat i na vývoz služeb a na investice. I v těchto dvou oblastech naopak teda převažuje zájem Evropské unie. Ten vývoz služeb není tak rozsáhlý jako vývoz zboží. Vývoz služeb, evropských služeb do Číny je v řádu 30 miliard euro a vývoz čínských služeb do států Evropské unie je asi kolem 20 miliard euro. Takže čistý zisk asi v rozsahu 10 miliard euro. Co se týká investic, tak samozřejmě evropské investice převažují do Číny na rozdíl od čínských do zemí Evropské unie. Nicméně není to tak, že bychom na jedné straně mluvili o stovkách miliard a na druhé straně mluvili o ničem, ale Evropská unie investovala v roce 2012 15,5 miliard euro a Čína investovala v Evropě 7,7 miliard. Takže vidíte, a navíc ten trend je poměrně vzestupný ze strany Číny, že ty čínské investice hrají větší a větší roli v rámci evropské ekonomiky. Samozřejmě pro nás ta spolupráce v oblasti ekonomické je důležitá, nicméně jsou tam konkrétní oblasti, kde my vnímáme, že jsou problémy, a to jsou netarifní překážky obchodu, znamená administrace, byrokracie, nikoliv cla, ale myslím si takové ty věci, že, které nevidíte přímo, které nejsou v těch tarifních problémech, ale je to tak, že kdy vlastně potřebujete překlady, standardy, homologace, to je to, co de facto se nejsme si schopni dohodnout nějak s Čínou. A druhá je to vysoká míra ingerence státu do čínského hospodářství, co samozřejmě vytváří nekalou konkurenci a v našem pojetí zakázanou státní pomoc. A třetí bod je ochrana vlastnických a duševních práv, což je samozřejmě třetí jakoby záležitost, o kterém se vede velká diskuse. Nicméně, pokud srovnáme situaci před vstupem do Světové obchodní organizace, do WTO a současnosti, tak ta situace se výrazně mění. Mění se k tomu, že Čína sama uznává, že se stává dneska daleko dražší výrobnou v rámci vlastně světového oddělové práce, a to ji samozřejmě nutí k tomu, aby oproti svým eventuálním konkurentům, které pocházejí z jihovýchodní Asie, nasazovala, aby řekl, ta sama opatření, které se snaží komunikovat Evropská unie vůči Čínské lidové republice. V roce 2006 byla dohoda o tom, že se uzavře nová investiční dohoda mezi ČR a Evropskou unií. Bohužel jednání vedeme 8 let a moc jsme daleko nepostoupili, takže tady si myslím, že ještě je poměrně složitá situace. Ten zájem je, ale pokud jste sledovali nedávná jednání APECu v Číně, de facto, tak je jasné, že Čína v současné době se snaží o vytvoření jednotného, jak řekl, obchodního preferenčního regionu v oblasti Asie bez účasti Spojených států, bez účasti Evropské unie, což samozřejmě musí, jak řekl, bude znamenat výstražné zvony jak v Bruselu, tak ve Washingtonu, protože samozřejmě vytvoření takového velkého
uskupení, kde se bude obchodovat na základě volné svobodné zóny, je samozřejmě je z hlediska dlouhodobé strategie našich hospodářských zájmů Evropské unie, potažmo Spojených států, nežádoucí. O to víc možná vynikne ta snaha uzavřít dohodu o transatlantickém partnerství mezi Spojenými státy a Evropskou unií. Takže ale to není předmětem dnešního semináře. Možná, že bych se mohl vrátit ještě k otázce embarga na prodej zbraní, kterém víte, že bylo zavedeno v roce 1989 Evropskou unii. Nejednalo se pouze o zbraně a o vojenskou techniku, technologii dvojího užití. Evropská unie toto deklarovala v reakci na potlačení demonstrací v Tianmenu v roce 1989 na návštěvě Tianmen. A samozřejmě ta otázka není jednou provždy nastolená tak, že Evropská unie nebude dodávat vojenskou techniku či zbraně do Čínské lidové republiky. Nicméně je to dáno tím, že máme snahu, aby to bylo vyváženo nějakým pokrokem v oblasti, třeba například v oblasti lidských práv. Zatím se toto neděje a jedním z takových met, kde bychom prostě tuto záležitost vítali, je urychlená ratifikace Mezinárodního paktu o občanských a politických právech, což se asi v nejbližší době nestane. Takže vidíte, že ta, a vzhledem teda ke zvýšenému napětí v oblasti řekl dálného východu a regionu východu čínského a jihočínského moře. Myslím si, že to jsou oblasti, že to asi v nejbližší době nebude otázka, kterou bychom museli nějakým způsobem řešit. Nicméně Čína má samozřejmě význam v těch mezinárodních vztazích a teď nemluvím o těch klasických mezinárodních vztazích jako obchodních, ale je to otázka klimatických změn, otázka boje s chudobou, otázka vývoje po roku 2015. Samozřejmě Čína díky své ekonomické síle, velkým investicím v Africe, v zemích Latinské Ameriky je samozřejmě důležitým hráčem, de facto strategickým spoluhráčem Evropské unie, eventuálně nikoli spoluhráčem, ale i možná soupeřem. Takže v této souvislosti je třeba se nějakým způsobem dohadovat. Čína je samozřejmě partnerem v oblasti proliferace, to znamená nešíření jaderných zbraní. Čína je jadernou velmocí a samozřejmě nemá zájem, aby počet zemí s jadernou technologií zůstal, takže snahou EU vést důležitý dialog v této oblasti s Čínou a snažit se o to, abychom posunuli Čínu v otázce zákazu testu na jaderné zbraně. Samozřejmě Čína je znám, je se současnosti tak jako země Evropské unie potýkají s problematikou kybernetické bezpečnosti, ať už aktivně nebo pasivně, takže o tomto je nutno vést dialog. Pro Čínu je na druhé straně velmi důležitá otázka boje s pirátstvím. Čína je závislá na dodávkách surovin čínskému hospodářství, proto se de facto s Evropskou unii podílí na ochraně somálského a afrického rohu, kde de facto se účastní těch misí a přispívá k té misi Evropské unie. Co se týká situace na Ukrajině, východočínského moře, korejského polostrova a regionálních procesů, myslím si, že o tom bychom mohli vést diskuzi, abychom to zbytečně nevytěžovali, pokud bude zájem. Děkuji za pozornost. Tak já děkuji za velmi obsáhlý a vyčerpávající příspěvek. A teď samozřejmě dáme možnost vám, publiku, abyste kladli dotazy. A věřím, že toho padlo mnoho, co vás mohlo nějakým způsobem zajmout a co vás podnítí k dotazům. Takže vás poprosím, abyste se přihlásili a já vás vyvolám a prosím vás, abyste se představili, abychom věděli, kdo nám tady nějakým způsobem kladli dotazy. Takže poprosím vás. Prosím. Jsem ze Státního ústavu pro kontrolu léčiv a mám dvě otázky. Jedna je, co byste doporučili jako klíčový přístup, pokud kdokoliv z nás by se snažil uzavřít strategické partnerství, ale na té spodní úrovně, to znamená už podnik s podnikem nebo ta propiska na
adekvátní vzhledem ke kulturním odlišnostem teda obou oblastí. A druhý dotaz by byl, jaký je vztah Číny a Ruska? Tak já věřím, že můžeme začít dnešní. Já si myslím, že při jednání s Číňany je rozhodující osobní jednání. Poměrně komplikovaná osobní znalost těch konkrétních lidí a společně strávený čas. A když vás jako lépe poznají, nic v zásadě platí, že přes mail nevyřídíte nic. Když jim pošlete návrh projektu, tak si ho nikdo nepřečte. Jo? Je to jako s Číňany v tomto je to jako i s jinými Asiaty. Podle mé vlastní zkušenosti je to funguje to prostě na bázi osobních konexí, když vás někdo představí nebo někdo vám, za vás ztratí dobré slovo, určitě to napomůže. Takže já můžu doporučit tohle z vlastní zkušenosti, ale nemám zkušenost žádnou s navazováním žádných dohod na této úrovni. A pokud je o vztahy Číny a Ruska, tak ve spoustě věcí jsou, se stávají čím dál vyššími spojenci. Vzhledem k poslednímu vývoji. Možná to asi nechám na kolegy. Já bych možná doplnil tady ten dotaz právě o ten rozměr EU, jakým způsobem se tady v tom posilování vzájemných vztahů Ruska a Číny angažuje Evropská unie, jakou roli tam hraje ona. Jestli vůbec nějakou. Tak já ještě k tomu, k té první otázce, ne, vzhledem k tomu, že pocházíte ze státní instituce, že já osobně se domnívám, že to, pro to, aby to bylo úspěšné, to jednání, tak musí být schváleno ze zhora. To si myslím, že je prvotní základ. Druhotní základ je, že vy byste si měli stanovit priority. A myslím to, co vy vlastně chcete dosáhnout. Protože my se v řadě případů setkáváme s tím, že ne vždycky my Češi víme, co vlastně chceme. A podepisujeme to jenom proto, že to podepisujeme. A většinou, ta druhá strana většinou dobře ví, co chce. A myslím si, že je to o tom, že pokud to partnerství má být oboustranně výhodné, tak my si musíme nadefinovat ty priority, které vlastně chceme od toho vztahu nebo eventuálně od té spolupráce. Co se týká, a myslím, že potom ta jednání na té nižší úrovni, já myslím, že to potom je, jak říkal tady kolega, je to na osobním styku, je to na znalosti a je to oni podle mě, já jsem zažil řadu čínských delegací, které byly poměrně flexibilní při jednání, jo? Potom už to jde. Jako, jo? Ale vždycky to je až na konci. Jo? Je třeba vydržet za 5 minut 12 a neustoupit a potom si to nějakým způsobem, to, co chcete dosáhnout. Takže nedoporučuji vypálit první salvu hned v úvodu, naopak mít něco v zásobě, abyste dobře věděli, co vlastně chcete dosáhnout, protože jinak podle mě to není úplně správný postup. Týká vztahu Ruska a Číny a eventuálního vlivu Evropské unie na tyto otázky, na tyto vztahy. Já si myslím, že Evropská unie na ty vztahy nemá žádný dotek. To je podle mě nemimo rámec jako Evropské unie. Ono to může být zabaleno do toho, že de facto v současné době my s Ruskem jako Evropská unie nemáme nejpříznivější období. Bych řekl, že ho spíš máme takové to chladivé až zimouřivé. A de facto Rusko má jedinou věc, kterou může nabídnout. A to jsou energie. To jsou zejména primární suroviny a toho má nedostatek jak Evropa, tak Čína. Rozdíl mezi Evropou a Čínou spočívá v tom, že Evropa měla dlouhodobě nastavené ty, řekl, energovody již z dob Sovětského svazu. Za dob nejhorší studené války nikdy nedocházelo k tomu, kdyby Sovětský svaz de facto bojkotoval, bych řekl, dodávky do Německa, do západního Německa nebo do Itálie, poukazil na nějaké politické zájmy. To prostě to je dneska poměrně silná změna politiky Ruska vůči evropským zemím. Samozřejmě na to musí ta Evropská unie nějak reagovat a reaguje tím, že de facto žádá po svých členských státech a po sobě, aby se ty zdroje energetických nositelů, aby se diverzifikovaly.
A Rusko samozřejmě na to reaguje, protože v současné době 90-70% její vývozu jejich primárních zdrojů jde do Evropské unie. Pokud ta Evropská unie to přestane odebírat, že Rusko přestane mít zdroje jako financování, nebude to mít komu prodat. Rusko v současné době vyváží pouze ten plyn a ropu tekutém nebo plynem stavu, že ho využívá, ho není schopno exportovat dál, než tam, kam postaví ty roury. Takže v současné době ono staví roury do Číny, nejdřív jednu a teď potom druhou. Zdali to přinese eventuální zisk pro jeho společnosti, není úplně jasné, protože výstavba těch rour je poměrně drahá záležitost a je to dané tím, kde jsou vlastně ty pole umístěna. Nicméně během 10 let se prostě tyhle ty věci se dají zařídit a může se ten tok jakoby těch paliv přesměrovat. Na druhé straně, když v roce 1962 vypukla Amursk ozbrojený konflikt mezi Sovětským svazem a tehdejší maoistickou Čínou, tak to byla bitva dvou vlastně komunistických režimů. A ta válka byla poměrně drastická, že jo, zase nasazením velkého množství techniky, tanků, těžkých až do použití, teda nebyly používány teda atomové zbraně, ale byly používány veškeré zbraně konvenční války. Takže samozřejmě tam ten problém je, ten problém byl vnímán vždycky tak, že Sovětský svaz v minulosti, že se díval, že jo, na Čínu, potažmo imperiální Rusko, že jo, jako na eventuální svoji kořist, jako kterou si dělilo a kterou vlastně vnímal jako svoje součást svého imperiálního panství. A na druhé straně v roce už za Gorbačova, když přišel k moci, tak politika Ruska nebo Sovětského svazu tehda se měnila vůči Číně. Měnila se tak, z čeho dneska vzniká BRICS nebo BRIC, tak to je základek toho, že vlastně Rusko chápalo, že prostě nebude ekonomicky stačit na Spojené státy a bude muset vytvářet jako multipolární svět. Multipolární svět samozřejmě znamená sjednotit země mající zájmy, které jsou antagonistické vůči zájmům Spojených států. A to se nějakým způsobem v současné době začíná projevovat, nakolik jsou antagonistické, nakolik méně či více, to je otázka vždycky nějakého, bych řekl, současného vidění světa nebo té momentální situace, ale je to o tom, že je vytváření multipolárního světa. Takže tam je ta velká spojitost mezi zájmy Ruska a Číny. Otázka, kdo je tím starším bratrem a kdo je tím menším bratrem, je dneska asi jiná, než byla před 20-30 lety. Když si čtete některé, bych řekl, ruská periodika, že jo, tak vám ty komentátoři říkají, že před 30 lety se sovětský, respektive ruský velvyslanec se nikdy neptal, jak bude hlasovat Čína. Dneska Moskva de facto vždycky žádá, že jo, Pekin, aby aspoň abstenovala, že jo, když už nebude hlasovat proti. Takže já myslím, že tady je to poměrně dané, ty váhy se vychýlily ve prospěch Číny a je to prostě dané tím tu ekonomickou mocí a tu stabilitou té společnosti. Tak děkuji. Tam zajímáme další dotaz. Prosím, tady v tom pořadí, jako předtím to znamená pan Klimeš, by se mohl vyjádřit k té politice, k té sociopolitické situaci a pan Jančár by se mohl vyjádřit k té možnosti nějakého společného boje, protože to vezmu na to. Děkuji. Tak pokud
dohodě o politiku jednoho dítěte, tak ta byla, nebo existuje potřeba už další dobu v Číně uvolnit tuto politiku, takže pravděpodobně bude někde už neplatí v reálu dost dlouho na vesnicích. Třeba nebyla nikdy úplně zavedena, protože lidé žijící na vesnicích mohli mít dvě děti, i pokud lidé ve městech mohli mít třeba jedno dítě. Dvě děti mohly mít i určité sociální skupiny a v dnešní době ta Čína se dostane, nebo je předpoklad demografický, že během 50 let se dostane do pasti, že nebude dostatek lidí v produktivním věku, aby uživilo to obyvatelstvo v neproduktivním věku. Takže už ta omezení v té plánované porodnosti už se začínají uvolňovat. Modelovým městem třeba byl Šanghaj, kde už to bylo zrušeno během několika posledních let, ta politika jedna, takzvaná politika jednoho dítěte, čínsky se to nazývá plánované rodičovství. Takže Čína z hlediska vlastně udržitelnosti svého rozvoje bude muset od této politiky takzvané jednoho dítěte ustoupit, a už se to děje. Pokud je o sociální situaci, tak to je právě věc, která jaksi zpomaluje ten ekonomický růst Číny, protože Čína jako vývozní ekonomika byla založena na levné pracovní síle, která teďka už jsme na to narazili, začíná požadovat svá práva, to znamená, že se začíná prodražovat ta pracovní síla. Z prohlášení vlády třeba z loňského roku lze vyrozumět, že vláda bude posilovat trend urbanizace. Bude se snažit vytvořit jaksi ekonomicky silnou střední třídu, která by přeorientovala tu vývozní ekonomiku na více směrem ke spotřební ekonomice. Vlastně v Číně, nebo podle toho plánu, se nejedná o urbanizaci, čili vytváření jaksi nějakých velkých městských aglomerací, ale spíše o vytváření modelu nebo o posilování obyvatel při nějakých menších městech. To čínské slovo, kterým se to označuje, tak neznamená urbanizaci, ale spíš o posílení malých měst nebo městeček kolem velkých měst, takže spíše jakoby obyvatelstvo soustředit kolem větších měst, ale poněkud ho jakoby roztáhnout kolem těch větších měst, což by znamenalo i posílení sociálních služeb, zdravotního pojištění a tak dále, tak jsem to pochopil, tu otázku. No a pokud jde o tu poslední otázku, nakolik lze s Čínou počítat v nějakých krizových situacích, tak já myslím, že to je velmi komplikovaný dotaz. A je to záležitost na strašně mnoha proměných, jako já myslím, že je rozdíl v čem, v jakých situacích. Pokud jde o sporné ostrůvky Senkaku v Japonsku, tak tam hrozí vypuknutí ozbrojeného konfliktu v této konkrétní oblasti, ale na druhou stranu Čína s Japonskem spolu dokážu si představit v celé řadě dalších věcí bez problémů spolupracují. A myslím, že došlo k nějakému takovému symbolickému zase setkání obou hlav státu po dlouhé době v posledních dnech. Takže to je těžká otázka. Vy jste zmínila konkrétně boj proti terorismu, tak to je černá zrovna oblast, která je mě velmi blízká. Boj proti terorismu v Číně je chápán jako boj proti disentu. A to i mírovému, ale i násilnému. Takže pod tím bojem proti terorismu Čína rozumí dost často něco úplně jiného, než rozumíme my, jak říká to pořekadlo, pro někoho terorista je pro jiného bojovník za svobodu, tak to přesně ten problém s těmi Ujgury, že spousta z nich prostě nejsou teroristé v našem pojetí slova smyslu. Takže to je zase velmi diskutabilní. Když bylo útoky ze září 2001, tak Tianzemin tehdy volal prezidentu Bushovi asi hnedka druhý den nebo třetí a přislíbil pomoc Číny v boji proti terorismu, ale všeobecně se to interpretuje jako spíše zájem na potlačování vlastního mírového disentu. Je to dost komplikovaná otázka, která samozřejmě je těžko odhadnutelná taky dopředu. No. Já myslím, že je to na dlouhou debatu. Mě napadá, že by nějakým způsobem pan Načárek mohl přiblížit možnost spolupráci především v té zahraniční oblasti proti terorismu, protože v pojetí nějakého řekněme, mezinárodního prostředí, ne
nutně v tom čínském slova smyslu. Tak já ještě možná k tomu sociálnímu a demografickému faktoru, souhlasím, co jste tady říkal, právě ještě jednu věc je možná třeba taky zdůraznit, že Čína prostě před těma 20 lety to byl stát, jako kde stojí, který měli, který byly relativně středně bohatý, myslíme, a nevím, 900 milionů, který byly opravdu chudý. Za těch 20 let, no za těch 30 let od té doby obohacování, od doby Deng Xiaopinga v roce 1978, Čína ušla obrovský kus cesty a vytvořila poměrně velmi početnou střední třídu, která samozřejmě je velkým konzumentem. Proto je ten zájem dneska, myslím si, celého světa s tou Čínou mít vztahy, protože Čína je dneska největší spotřebitel aut, největší, no prostě bohužel tržní ekonomika je postavená na spotřebě. A to znamená zejména teda, nejzejména na čím víc to hospodářství vyrábí, že jo, tak tím samozřejmě je to lepší pro všechny. A navíc je to ta bych řekl, ten pozitivní vliv té Číny, jak vevně státu měl vlastně obrovský pozitivní vliv na globalizace, že jo, na přesun těch výrobních kapacit z Evropy do Číny, a de facto zpátky šlo zboží. A znamenalo to, že i tady v Evropě, vlastně když si vzpomenete, že před 20 lety kolik stál, nevím, kolik stál televizor, kolik stojí dnes, je díky možný tomu, že je vlastně došlo opravdu k tomu nastartování toho ekonomického modelu v Číně, protože najednou vzniklo 300 nebo 400 milionů pracovních příležitostí, které jsou schopní vyrábět prostě za poměrně nízkých nákladů relativně hodně a postupem času více a více kvalitnějšího zboží. Takže to samozřejmě je poměrně zajímavý úsek, jako v rámci krátkého období historie se podařila změna charakteristiky jedné země. Z feudálno, bych řekl, zemědělské země na průmyslově zemědělskou zemi, jo? A to v velice krátkém, jakoby, řekl, historickém období, a to je zkušenost, která je poměrně zajímavá. Že se může zlepšovat a že nebyly zachovány standardy naše, bych řekl, sociální a tak dále, o tom není pochyb, jako jo? Ale ono ne všechno se dá hodnotit evropskými očima. Jo? To si myslím, že je třeba co jaký říct. Co se týká demografie, tak to já vidím tohle, to sociálno, vlastně ta vznikající střední třída, že jo, která se samozřejmě bude za jistou dobu hlásit to svoje jako práva, že jo. A to je i relativně možná i ty politická práva, že jo, pokud jako prostě vidíte v Číně v současné době velký boj s korupcí, která je centrálně řízená, že jo, a která vlastně těm lidem tak jako všude ve světě vadí, že jo, protože proč by se měl mít někdo daleko líp jako než ten druhý, že jo, tak když to nemá z důvodu nějakého své podnikatelské, ale má to z důvodu toho, že má prostě je státní byrokrat a kvůli tomu, že rozhoduje, že dává razítko, tak za to má nějaký peníze, tak prostě lidi moc jako spokojení nejsou. Tak, co se týká demografie, to je podle mě druhá výbušná věta, která tam je. Samozřejmě zvládat stát 1,4 miliardy lidí není jednoduché. Samozřejmě vedlejší Indie je příkladem, že se to dá zvládat i v rámci, bych řekl, relativně demokratického státu, tak Čína zvolila jiný model. Nicméně si zadělala na dlouhodobý problém do budoucnosti. Jak ho bude řešit, nevím. Nicméně podle mě ta asijská nebo ta čínská společnost vždycky je založená na tom, že se rodina postará o toho svého staršího člena. A k tomu potřebujete samozřejmě vícečlennou rodinu, 5-6 dětí, protože aby se vám postarali. A to samozřejmě při politice, při plánovaném rodičovství moc nejde. Takže de facto neexistuje takzvaný systém sociálního zabezpečení, který známe my. Je to poměrně velká šance pro řadu společností z Evropy a z USA, které mají tyhle ty modely nastartovány, ale samozřejmě velkou roli v tom bude hrát asi státní rozhodnutí Číny, jakým způsobem se s tím vypořádá. Co se týká toho boje proti terorismu,
na mezinárodní scéně, tak zatím řekl Čína nezasahuje aktivně do těchto záležitostí. Ona není zemí, která by expandovala vojensky, či bych řekl ozbrojenými složkami. Je to země, která expanduje kapitálem, vývozem lidské pracovní síly a to její vnímání jako stálého člena Rady bezpečnosti, jako země s druhým největším obranným rozpočtem na světě, jako země, která má jednu z největších armád a policejních složek na světě, že by se měla angažovat jako i v těch zemích, které jsou prostě daleko od boji proti terorismu, tak je prozatím minimální. Nicméně já si myslím, že začínáme registrovat zájem čínských partnerů o tom, co se děje na Blízkém východě, co se děje v Africe, co se děje samozřejmě na moři, protože bezpečnost mořských linií je ta důležitá, že pro ně samozřejmě boj proti bezpečnosti energetických dodávek je vysokou prioritou čínských bezpečnostních orgánů. Takže prostě tím, jak roste sebevědomí Číny, jak roste, bych řekl, možnosti Číny, protože každý rok rozpočet na obranu Čínské lidové republiky se zvyšuje o 10%, jo? Takže to znamená, každý rok máte přírůstek 10 až 15 miliard dolarů těch deklarovaných, takže samozřejmě tyto možnosti nebývaly extrémně rostou ve srovnání s námi, s Evropskou unií, ve srovnání je třeba se Spojenými státy, že jo? Kde my jsme na nějaký stabilní úrovni, kterou prostě máme to tak zavedení, jak to je, ale další prostředky do toho se nám moc dávat nechce, protože to stojí hodně peněz v našich deficitních rozpočtech. Já bych ještě doplnil, ale jsem si vzpomněl, že byste se ptala na ty jedináčky, tak to je bezpečnostní riziko v čínské společnosti, protože je tam přebytek mladých svobodných mužů, kteří nemají rodiny, takže to vznese sebou růst násilné trestné činnosti, alkoholismu a tak dále. Takže je to i takové to bezpečnostní riziko, když pomineme ten celkový aspekt. Tak já poprosím další dotaz nebo komentář, tady prosím. Já vás rovnou poprosím, kolegyně, na dispozici mikrofon, tak. No. Děkuji. Já jsem jenom cahy na těch otázek, které tady vlastně by se mohly diskutovat, je velká spousta. Rád bych se obrátil na pana doktora Klimeše. Vy jste tady udělal historický exkurs od 3. století snad před naším letopočtem. Ta kontinuita, kromě asi 19. století, prosperity té Číny a té stability, která vlastně došla až do našich časů, byla jasně dokumentována od vás. Ten model je podobný, tak jako byl v průběhu těch, řekněme, 2000 letí, zdá se mi, jestli jsem to dobře pochopil. A proto se ptám, a přesto vlastně ty vaše východiska, nebo ta vaše východiska, možná, že i pana Jančárka, se mi zdala být velmi soběstředná, jakoby z naší pozice. Proč takové úctyhodné kultuře, která, troufám si říct, z toho historického pojetí, ale i ze současnosti, kam má ta Čína našlápnuto, tak je, zdá se, má navrch nad námi, tak proč je obtěžovat a zatěžovat ty vztahy tím naším pohledem, řekněme, toho liberalismu, toho konce 18. století. Nepramení to z toho, že my si snad stigmatizujeme tu Čínu jako komunistickou zemi a z toho i ta média, i to veřejné mínění, ale možná, že i ty politici se na ty vztahy takto koukají a proto se tam je Čína skutečně komunistickou zemí. Tak poprosím pana Klimeše opět.
Já jsem mluvil o charakteru politického systému, já jsem nemluvil o prosperitě a nemluvil jsem jako o té jakoby nepřerušené kontinuitě. Já jsem mluvil o charakteru politického systému, který v zásadě takto fungoval po ty 2000 let. Ale byla tam dlouhá období, kdy Čína byla rozpadlá, kdy nebyla rozhodně prosperující zemí, byla kontrolována cizími dynastiemi a tak dále. Čili není to jako není to nějaká od věky věků existující rozvinutá vysoká kultura, která ničím převažuje tu naši. Jo, to je, já myslím, že tady asi se bavíme, to jsme v rovině osobních názorů. Jo. A já jenom čistě jsem charakterizoval ten politický systém a taková je skutečnost. Je to systém, který z jedné strany navazuje na model císařského vládnutí, z druhé strany inkorporoval princip stranického státu, který se vypůjčil ze Sovětského svazu. A tento systém ve spoustě věcí velmi dobře funguje v naší době. No to, jako já k tomu nezaujímám vůbec žádné hodnotící stanovisko. A Čína nade vší pochybnost je komunistickou zemí, protože tam vládne komunistická strana. A vládne jiným způsobem, jaksi modernizovaným, upgradovaným způsobem, protože nacházíme se v jiném zeměpisném i dobovém kontextu, než tak, jak to známe od nás. Jsou dobí před rokem 89, ale Čína je komunistickou zemí. Jestli pan Jančák, musíte nějakým způsobem doplnit? Já ani ne. Já si myslím, že tam velmi dobře jste to měl na tom, sloupci, že jo? Kde vlastně to responzivní autoritářství. Jo? A to já si myslím, že není charakteristikou pouze Číny, ale mnoha zemí, že jo, v současném světě, že jo, a kde je to prostě jinak, jako prostě, že samozřejmě komunistická strana je komunistická strana, že jo, ale ty ideje se vyznávají třeba nějak jinak, jako jo. Já si myslím, že tam není třeba to vnímat takhle důsledně, jak je to vnímáno tady v České republice, protože tady je nějaká historická zkušenost do roku 89, že jo, 40 let tady prostě byla nějaká strana, byla tady vláda a byla to úplně nějak jinak. Ale ten model je trošičku jiný, je postavený na ničem jiném. Samozřejmě ta vedoucí úloha tam je, že jo, jak bylo řečeno, že tý, a prostě bez té vedoucí úlohy té strany se tam v Číně prostě nic nestane. To je prostě, to je dáno. Tak tady máme další dotaz nebo komentář. Dobrý den, Petr Masner, UPF. Asi dvě otázky. Za prvé, když říkáte komunismus, tak oni teda jako vzývají marxismus, věří tomu, berou to vážně ten marxismus, učí se to, jedou podle toho. A za druhý, jak moc se máme ty Číně bát, jo, jako, protože jako tu sílu má velkou, vyzbrojená, prostě zbrojí furt dál. A skoro už se to nezdá moc obraný, spíš útočný. A jako na jedné straně jste to zatím vykreslili spíš tak jako pozitivně nebo míru milovně, že by se člověk tam nejradši přestěhoval, že tam ta práce je a tak dále, ale jak moc teda třeba Evropa, Amerika, jak moc se jí máme bát i Číny, nebo jak moc s ní můžeme spolupracovat. Třeba vím, že i El Toro už v Praze třeba patří Číňanům, jo? Tedy naše osvětlení, semafory, internet pražské prostě patří Číňanům, jo? Takže to třeba se moc neví, ale proč oni takhle jako se snaží infiltrovat vlastně nás? Všechny ty dvě otázky, jestli jsou furt marxisti a jak jsou nebezpečí. Děkuji za dotaz, já na něj volně navážu v tom smyslu, že pan Jančárek tady zmínil, kdo spolu mluví, spolu neválčí. A já jsem si pro dostatce vyjel seznam setkání a konzultací na úrovni Evropské unie a Číny už od roku 1975. A tady v tom dokumentu, co jsem si vyjel, tak už jenom to poměrně ilustrativní je to, že celých 20 let nějakých navazování nějakých kontaktů a spolupráce, tak je tady zhrnuto na jedné stránce. Načež ke konci toho seznamu, tak jeden rok tady zabere snad dvě stránky. A mě by zajímalo, navazuji na vaši otázku, jestli i když máme tolik konzultací, i když navazujeme tolik kontaktů, tak jestli je tam právě nějaký výsledek silnější spolupráce. Sám jste zmínil, že od roku 2006 probíhají už 8 let konzultace ohledně další smlouvy o liberalizaci obchodu nebo záruk
Takže jestli jsou tam nějaké výsledky, nebo právě naopak se máme Číně tady v tom ohledu bát. To, já možná k tomu marxismu to asi vedete já, co se týká toho, jestli se máme báčit nebo jestli máme plnit. Já osobně si myslím, že všechno je vývoj, že jo? Prostě, a proto si myslím, že je důležitý, že Evropská unie opravdu vede ten dialog jako s tou Čínou a že nějakým způsobem se snažíme najít my, oni, svoje místo pod sluncem, to znamená vlastně v rámci toho uspořádání těch vztahů, který je, tak, aby oni měli pocit, že jsou respektováni, my měli pocit, že nejsme ohroženi, ale my jako Evropa to není, že jo. Ono to je vlastně, že vemte si, že jihovýchodní Asie je největší, vlastně nejvíce osídlený kontinent jako v rámci světa, že jo. Vedle Číny máte velkou Indii, vedle Číny máte, na druhé straně máte velké Japonsko, máte Koreu, to jsou všechno národy, které mají 100 milionů obyvatel. U nás v Evropě bychom si o tom mohli zdát, že my tady mluvíme o jednotkách milionech lidí, že jo, eventuálně desítkách, maximálně stovky, že jo, těch 5 milionů lidí, která má Evropská unie. Takže z mého pohledu není problém, když se vzájemně provazujeme. To znamená, že samozřejmě, že čínské investice tady, ano, proč ne, když my posíláme čínské, evropské investice tam, jo. Pokud bychom tohleto uzavírali víc a víc, to samozřejmě jsou věci, že, kdy potom vzniká nedůvěra, vzniká nepochopení a vzniká jakoby, jaký názor, že vlastně vybráníte té zemi o to, aby ne, aby expandovala, jako bych řekl, teritoriálně by expandovala, to, ale aby expandovala její váha v rámci jako globálního systému. Já si myslím, že tak, tímto bychom se neměli řídit. Na druhé straně máme tady informace o tom, že ta expanze je doprovázena třeba některými bezpečnostními aspekty. A to si myslím, že my bychom měli, jak v rámci Evropské unie, tak v rámci České republiky, toto vnímat a poměrně o tom otevřeně mluvit, že prostě expanze je tak míru milovná za účelem toho, že aby se oba dva, kteří se zúčastní na té transakci, se jim, aby z toho měli, bych řekl, profit. Nejenom z toho, aby měli jeden profit, ale aby z toho měli oba dva profit. A možná si vzpomenete, že ještě v dobách jakoby Sovětského svazu, že, tak největší fór byl to, že když se potká nějaký ten ruský nebo sovětský představitel v pekle s někým, říká, no vidíš to, přečetl jsem si teď pravdu, že, a tam psali, že na finsko-čínské hranici se uskutečnily velké boje. Že, no. Takže vlastně i v té době, že, to si máme nějakých 50-60 let, vlastně ty Rusové, alias teda tehdejší Sovětský svaz, měl obavy z Číny. Že. A ta situace se vyvinula jinak, že, takže samozřejmě zahraniční vztahy, jak bych řekl, zahraniční politika je velká proměna, je není potřeba neustále pracovat a nějakým způsobem vést ten dialog. Jako. A dokud se vede dialog, tak je šance, že pro to, aby se ten svět vyvíjel dál a dál, lépe a lépe. Takže ono, když se podíváte na ten svět, tak ten svět není o 500 milionech Evropanech, že jo, ale ten svět je o, já nevím, 7-8 miliardech lidí, které většinou žijou v bídě, které vlastně jsou někde jinde, že jo, než je Česká republika. Jo. Takže tam ty výzvy jsou obrovské a ta Čína bez té Číny to ty výzvy nevyřešíme. Protože Evropa dneska není tou hnací silou, aby to byla schopná vyřešit, protože bohužel a hospodářsky, ekonomicky na to již nemá, ale ve spolupráci s Čínou, se Spojenými státy, s těmi většími zeměmi, s Indií, prostě ty věci se dají nějakým způsobem řešit, aby se tady našel nějaký řád, který bude znamenat, že to tady celý nevybouchne, že? A hlavně, že to bude i v rámci toho životního prostředí, protože samozřejmě růst to znamená pro vás, že růst můžete mít intenzivní nebo extenzivní. Že? Takže samozřejmě životní prostředí v Pekinu asi odpovídá něčemu, čemu se tady říkalo, že nějaký teplický smog, že v roce 88, že? Tak to je něco podobného, že? Tak třeba v tomhletom ohledu jako to vnímat. A říkám, jako bez té Číny se to ty globální problémy dneska se nedají zvládnout. Pane Krmeči, marxismus? Tak pokud je marxismus, tak jako jak kdo
je tomu věří. Asi jako nemůže si ani čínská komunistická strana hrát na to, že marxismus je pořád to státní náboženství, jako to za Mao Tse-tunga. Takové tendence nejsou, politická výchova neprobíhá třeba standardně ve školách už. Probíhá pořád třeba na univerzitách, ale neprobíhají povinná politická školení na pracovištích a na základních školách. S výjimkou oblasti typu Tibet a Xinjiang, kde je politická výchova pořád není v pořádku. Takže ten marxismus jako ztratil tu svoji ideologickou legitimitu. Právě proto dochází k přeformulování té státní propagandy do měkčí terminologie, která je postavená na tom, že Číňané se mají identifikovat s národními hodnotami, s konfucianismem, se svou kulturní kontinuitou své velké dlouhodobé kulturně nadřazené civilizace všem ostatním. To jsou právě, to je přesně ta nová upgradeovaná terminologie, ale pořád je to propaganda. Jo? Neboli myšlenková práce, jak se správně tato činnost nazývá. Je to úsilí ovlivnit myšlení občanů Číny i v zahraničí, i v domácím kontextu. Takže marxismus ne, ale ta propaganda funguje stejným způsobem, akorát terminologicky trošičku jinak. Pokud jde o to, jestli se máme Číny bát, tak jako si myslím, že rozhodně se nemáme čeho bát. Čína je jiný stát, než jsme my. Žádný není lepší nebo horší. Prostě v Číně fungují věci trošičku jinak než u nás. Některé fungují úplně jinak než u nás, se právě těchto rozdílů a naopak i stejných rysů si myslím, že bychom měli si být vědomi a prostě o nich racionálně debatovat. Například pokud tady padlo slovo o těch bezpečnostních otázkách spolupráce, tak já osobně si myslím, že to není rozumné s Čínami spolupracovat na projektech typu nechat je dostavět Temelín, protože pořád je to komunistická mocnost, která je netransparentní, nepředvídatelná a tak dále. Takže to je můj osobní názor z toho hlediska. Ve spoustě věcí Čína se začíná chovat transparentně, zodpovědně, začíná se zúčastňovat mírových misí Spojených národů, boje proti terorismu, boje proti pěnáctví a tak dále. Takže je to, myslím si, že je to zase otázka, která se nedá jednoznačně zodpovědět. Tak já poprosím další dotazy, teď jich máme pro mě hodně, takže poprosím tady paní v třetí řadě. Já se jmenuji Vavrejnová, ekonomický ústav. Mám dvě otázky. Jedna už částečně byla tady odpovězena. Jaký je vztah mezi podnikatelskou sférou a tím komunistickým vedením? Protože už tady byla poznámka o tom, že je těžko ovládnout takovouhle obrovskou zemi. A například naši rakouští kolegové, kteří tam neustále jezdí, jsou toho názoru, že to vedení se stává značně formální. Je to zastřešeno formálně nějakou politickou střechou, ale podnikatelská sféra se rozvíjí podle vlastních jako potřeb a zákonů. Takže nevím, jaká je současná situace. A druhá otázka. My hovoříme o Číně jako jednom státu, ale je velký rozdíl v regionech mezi západem a východem, je obrovský rozdíl. Jestli je nějaká evidence o tom, že tyhle rozdíly se zbližují anebo rozvíjejí. Děkuji. Tak u této otázky poprosím přímo pana Klimeše, pokud byste měl o tom něco doplnit, tak samozřejmě to je možnost. Podnikatelská sféra, jako v Číně funguje něco, co se nazývá aliance elit. To znamená, politická elita spolupracuje nebo se překrývá v mnoha oblastech s ekonomickou elitou a s intelektuální elitou. To znamená, že Čína jako stranická oligarchie má velmi silné ekonomické zájmy. Na druhou stranu, čím vyšší podnikatel nebo podnikatel v čím vyšší sféře nebo jaksi finanční magnát, já teď asi nepoužiju to správné slovo, ale prostě čím větší biznis v Číně, tak tím víc musí být provázán s politickými kruhy, aby měl lepší přístup k zakázkám, aby měl lepší přístup k levným půjčkám a tak dále. Čili to provázání, čím o větší peníze se jedná, tak tím
je více nezbytné, aby to bylo nějak politicky ošetřeno, tyto ty konexe. Na druhou stranu v Číně je možnost bohatnout tak, aby jaksi člověk neměl žádné konexe s politickou sférou. Je to možné. No a na druhou stranu potom takovýto lidé dost často jsou stranou inkorporování. Jsou přijati jakožto finančníci do komunistické strany, což je velmi revoluční myšlenka na komunistickou stranu. Jsou tam přijati, protože jsou bohatí. No s tím přišel Tian Zemin v 90. letech, to je takzvaná teorie trojího zastoupení, že přijímáme do strany za prvé finanční magnáty a za druhé intelektuály, což jsou velmi revoluční kroky. Takže další součástí toho trojúhelníku nebo té aliance je aliance intelektuální. To znamená, že akademie věd, univerzity, vědecké instituce, think tanky a tak dále musí více či méně jaksi zpívat písničku komunistické strany. Neexistuje to oddělení vlastně akademického světa od politického světa, tak jak by to mělo v ideálním případě existovat u nás. Čili to spojenectví tam je, ale je možné, jak říkám, je v Číně možné zbohatnout, aniž by člověk měl konexe s komunistickou stranou, do určité míry. Pokud je o druhou otázku, tak rozdíly mezi regiony, mezi východem, západem, mezi provinční úrovní, mezi úrovní prefektur nebo střediskových obcí, tak ta rozrůzněnost je tam strašně velká. Jo, každá provincie, ona Čína z ekonomického hlediska, to není jeden trh například, není to jedna ekonomika, je tam několik oblastí, Čína se dělí na několik oblastí, jsou je tam ten přímořský pás na jihu, pak je severozápad Manžusko, potom je severozápad, čili Xinjiang, Kansuský koridor a tak dále, tato oblast, potom je Tibet, kde je tu zase úplně jiná situace a tak dále, čili není to jedna ani ekonomika, jo? Tak jak to není ani jedna vláda, tak to není ani jedna ekonomika, no to není ani vlastně jeden jazyk, není to ani jedna kultura, jo? To je moderní konstrukce, jo? Ale předpokládám, třeba v tom čínském vedení se dají dobře vystupovat, jak se mění ty dynastie komunistické, tak Hu Jintao, odešedší vůdce, tak tam za Hu Jintao se prosazovali lidé z určité oblasti. Teďka za Xi Jinpinga vzniká takzvaná šancíská klika, protože Xi Jinping pochází z provincie Šancí a obklopuje se lidmi, kteří pocházejí z provincie Šancí. To je zase způsob jeden z dalších jako paradigmat nahlížení čínské politiky, že prostě ta uskupení fungují na bázi lokálních konexí. No, takže máte pravdu. Já bych ještě jako doplněla, já si myslím, že tahle různost a ty obrovské vnitřní problémy Číny, že právě omezí tu jejich nebezpečnost pro svět, protože budou řešit své problémy. Ano, to je jedna z teorií. Jedna z možností, k čemu v Číně dojde, je, že dojde k implozi režimu, který se zhroutí a Čína se rozpadne na několik států, tak jak to bylo xkrát v dějinách, jak jsme už o tom mluvili, že kdy Čína se rozpadla na severní Čínu, jižní Čínu a tak dále. Je to jedna z možností. Je to jedna z možností. Já se k tomu mohu dovolit doplňující otázku. Několikrát tady padlo slovo stabilita a v podstatě ve své prezentaci se věnoval tomu, že se ten systém jako takový snaží o co největší stabilitu a že je relativně stabilizován v té nové formě, řekněme. A mě by zajímalo, co je tady největšími hrozbami té stability, respektive, když jsme se třeba bavili o tom terorismu, že je vnímán jako jsem a podobně. A v tom smyslu, že Evropská unie samozřejmě má jako jeden z cílů, řekněme, podporu lidských práv a tak dále. Tak jestli je to vnímáno jako velká hrozba, řekněme, z té čínské strany, ta evropská pozice v tomto ohledu a jakým způsobem má třeba v tomto ohledu to evropské působení možné vliv na tu čínskou situaci. Možná to je otázka na oba řečníky. Ano, to je já jsem na tohle chtěl reagovat už předtím, jak vystoupil pan Jančárek. Čína jako stranický stát nemá absolutně žádný zájem na to přejímat západní hodnoty. Demokracii, lidská práva a tak dále, protože to by znamenalo okamžitě rozpad jejich mocenského monopolu. To komunistická strana z povahy, nebo takhle, na Tchaj-wanu třeba Kuomintang se demokratizoval. V Jižní Koreji
zase další případová studie, kde, ty, kde ta vládnoucí oligarchie se demokratizovala a nyní Jižní Korea je považována za vyspělou demokracii. Takže jako teoreticky je to možné, aby v Číně proběhl napřed třeba formou dialogu o nějakých demokratických hodnotách a tak dále, aby se Čína demokratizovala, ale v současné době tomu vůbec nic nenasvědčuje. Naopak, za Xi Jinpinga sledujeme opačný trend, čili více centralizace moci do strany na úkor státu. Což je vlastně v rozporu s tím na 30 let reform, to, co jste vyzmiňoval, že Čína dosáhla, nebo to, co je známo, že Čína dosáhla obrovského pokroku za posledních 30 let, tak to je proto, že Deng Xiaoping řekl, že strana se nebude míchat do řízení státu. A teďka, co Xi Jinping dělá, tak to je opak toho. No, takže vlastně uvidíme. Já myslím, že to je asi, jak jsem to podepsal, tam není opravdu, nic není daného dopředu, že jo, může být vnitřní imploze, že jo, to samozřejmě může, je to velká země, že jo, nikdy nevíte, jak velká země bude, se bude dál vyvíjet, jsou tam některé ostředivé tendence, ale podle mě největší problémy, které se kterými si ten, se ten Čína bude muset vypořádat, jsou spojeny se vznikem právě ty střední třídy. Já si myslím, že ti lidé, že jo, prostě si nějakým způsobem, a navíc ta Čína je poměrně otevřená vůči tomu světu, jo. Není to tak, jako samozřejmě mají tam nějaké omezení na internet a na tohle to tam, ale vidíte, že jo, že čínská komunita je rozeseta po celém světě, jo. Ta možnost jakoby komunikace je poměrně silná, to je jedna věc. Druhá věc je, že se budou muset nějak vypořádat s těmi problémy, které jsou dneska přítomny v těch velkých městech. No, to znamená znečištění životního prostředí. To je podle mě jakoby zásadní otázka třeba v tom Pekinu. To se může stát politickou otázkou. Třetí taková věc je ta otázka toho sociální udržitelnosti toho hospodářství. Samozřejmě vy musíte růst, abyste vytvářeli dostatečné příležitosti. Jako ekonomka to víte, že jo? Ta míra růstu se snižuje poměrně, ne tak zásadně, ale snižuje. Takže když letos máme na tuhletu desetiletku, je plán 7,5, ale ve skutečnosti 7%, že? Tak třeba za dalších, já nevím, 10 let už to nebude 7, ale bude to 5, 4. A v rámci toho vlastně už přestanete vytvářet jako nové pracovní příležitosti, že? Takže vlastně budete mít poměrně velký, že? Ale, takže to je další jaková výzva, která samozřejmě se můžou zvládnout a nemusí se zvládnout. Jo? A tam je otázka vlastně, jakým způsobem ta vláda nebo ta, vlastně ta strana přistoupí k jako dalšímu, k další aktivaci, toho přeměňování se. Já si myslím, že ta jejich strana se dokázala udržet u moci, protože se neustále jakoby inovuje, se připravuje, že jo. Samozřejmě jako ten příklad, který tam samozřejmě v těch 80. 90. letech byl, že jo, to, co se dělalo tenkrát v Sovětském svazu, to prostě ti Číňani vnímali, ty vůdci to vnímali, že jo, takže nějakým způsobem řešili nejdříve ekonomiku a de facto politiku nechávali stranu, že jo. Nicméně pokud vám vznikne, že jo, poměrně silná střední třída, která bude mít svoje názory na to, jak ty věci řešit, zasahovat, tak samozřejmě není to po západném stylu vytváření občanské společnosti, to si myslím, že ta společnost není takhle úplně utvářena, ale samozřejmě ty tendence tam budou a to si myslím, že je jedna z těch velkých jako výzev, jako kterou příčinou stojí, že jo, aby to nějakým způsobem, aby se to ukočírovalo, aby se celá ta Čína prostě vyvíjela vírumilovně, protože samozřejmě můžete vždycky, když máte problémy vnitropolitický, tak je můžete řešit tím, že jste více asertivnější v zahraničně politické oblasti, že jo? To se vždycky dá velice jednoduše jakoby zmanipulovat a je to složité a potom by nastalo to ohrožení toho okolí, že jo? Takže v tomhle tom ohledu já si myslím, že právě ten dialog o tom, i když je tady kolega říkal, že to teda nevidí dobře, že jo? Jako v krátkodobém hledisku, já to teda asi taky nevidím dobře, ale myslím si, jako, že prostě ta dialog a ta nutnost na té transpozici, že jo, prostě té čínské společnosti je nutný. Jako, prostě a na tom ta Evropská unie musí mít prostě permanentní zájem, že jo, o tom vést ten dialog.
Na druhou stranu, když si člověk přečte čínské noviny, tak vyloženě tam jsou západní hodnoty vyčleněny jako nepřátelské. Nepřátelský jako nepřátelé Číny, prostě v uvozovkách západní, v uvozovkách demokracie, protože jediná naše demokracie je u nás tady v Číně a to je ta naše lidová demokracie. No, takže to je diskurs čínských novin v čínštině. Když si přečtete právě všechny ty responsivní autoritářské režimy, tak to je vždycky tak. Jako jo. Ta jejich, jakoby, ta jejich demokracie, ta zrovna, která pasuje tomu člověku nebo tomu státu, že to nejlíp. Jako to je v Rusku i teďka taky. Nejenom, já myslím, že podívejme po stejný díl, jak je spousta krizi. To je další téma, další seminář možná. A tady vzadu byly dvě otázky. Dobrý večer, Flaserová. Já bych se chtěla zeptat pana Klimeše, jak vidí možnosti takzvaného čínského snu tohoto programu. Jestli je to reálné a jestli byste nám k tomu něco říct, tak potom druhá otázka na pana Jančaříka. Omlouvám se, jestli jsem neřekla správně jméno, protože jsem jako bývalá poslankyně Evropského parlamentu za KSČM byla zúčastněna na evropských forech společně s Čínou. Vím, že jedním z výsledků je středoevropská iniciativa a v současné době se hodně rozjíždí. Jak vy vidíte tyto možnosti a zda to odpovídá trendu Evropské unie, protože si myslím, že je to velmi zajímavá teda iniciativa. Všechno děkuji vám. Takže tentokrát začnu pana Jančáka. Děkuji, to je, já teda navážu na slova. Je to samozřejmě, ta iniciativa se jmenuje 16+1, která vznikla se před 4 lety, kde fakt došlo k setkání Čínské lidové republiky a představitelů zemí střední a východní Evropy, včetně teda jak členů Evropské unie, tak mimo Evropskou unii, a de facto se nastal nějaký dialog. Já si myslím, že to je zajímavá iniciativa, že to je samozřejmě, je to zajímavá, zajímavý námět, idea, protože s ním přišli Číňané, několik mě, že jo, samozřejmě oni jsou to řídící, hrací jednotkou. Na druhé otevírá vám to další možný kanál ke komunikaci. Jo? Já si myslím, že to je důležité využít ten formát. Na druhé straně musí to zapadnout do rámce Evropské unie. Jo? Prostě není to tak, jako, že bychom se vymezovali v rámci, ale je to vlastně jakoby další jedna z mnoha forem, jak Evropská unie je schopna komunikovat s Čínskou lidovou republikou. Není to nic, co by bylo mimo Evropskou unii, ale je to jakoby součástí té Evropské unie. Když jsou tady akce, které jsou v rámci 16+1, které jsou spolupořádány českou stranou, tak jsou vždycky informováni představitelé Evropské unie, jak komise, tak vnější akce, tak Evropské rady. Je to o tom, že prostě tady by se neměla vytvářet nějaká separátní entita států, které by měly mít exkluzivní vazbu s Čínou. To si myslím, že dobré není. A na druhé straně je to příležitost pro nás mít nějaký další stupeň dialogu. Jak bilaterální, tak ten regionální, tak ten unijní. Na stranu všechno pohledně. Doplnil vlastně možná tu otázku, protože já jsem četl teda to prohlášení například prezidenta nebo ne, premiéra Li Keqiang, pokud je o tu iniciativu 16+1, nebo to bylo myslím, že ještě dokonce minulé vedení v Bukurešti, ten první summit. A tam oni byl ve Varšavě. Jo, ano. A konkrétně v tom projevu ohledně toho bukarijského summitu, tak tam speciálně se mluví o tom, že ty státy mají společné dědictví minulosti a společně by měly spolupracovat i v politické oblasti. Tak to si myslím, že je zrovna ta hranice, kde už je to jako v rozporu s identitou moderní České republiky, která je založena na svržení komunismu. Česká republika, do značné míry. Já s tím můžu, já s vámi souhlasím, jo. Já říkám, že vždycky to vnímání musí být oboustranné, jo, protože v tom 16+1 je 17 partnerů, jo. To není pouze Čína, jo, ale tam je další 16, jako, jo. Ani těch 16 netvoří žádnou jako homogenní hmotu,
jsou prostě jednotlivé státy, že Evropské unie, někteří jsou členové NATO, že někteří jsou prostě mimo veškerou jakoby strukturu, ale je to prostě nějaká platforma pro další, ale plně s vámi souhlasím tím, že to není. A myslím si, že zatím co od Varšavy, kdy to uplynulo, to už já mám 4 roky, že? Takže se to právě do té politické oblasti nepusnulo, protože to samozřejmě není vnímaný jako ze strany jakoby, zejména nás, jako a myslím, že i dalších jako zemí členských států EU, jako aby nějakým způsobem jsme tohleto zdůrazňovali, protože to pro nás samozřejmě není jako věc, kterou bychom měli nějakým způsobem velký zájem. Pokud jde o tu otázku čínského snu, tak záleží, jak to definujete, protože pro komunistickou stranu samozřejmě čínský sen je udržení moci komunistické strany, což ale je něco úplně jiného, dost často, než je čínský sen lidu, tak říkajíc. Jo, takže když Xi Jinping přišel s tou koncepcí, myslím si, že ten správný termín je čínský sen o velkolepém obrození čínského národa. Je tam dvakrát čínský a je to taková jako velmi, jak bych řekl, pompézní dikce. A když se to objevuje v těch jakoby ideologických, jak to říct, konstrukcí, protože každý vůdce musí přijít s nějakým ideologickým přínosem, takže Mao Zedong přišel s myšlením maoismu, Deng Xiaoping přišel s Deng Xiaopingovou teorií a tak dál, ale v spojitosti se Xi Jinpingem už se používá sen, velkolepý sen o velkolepém obrození, nebo tak nějak je to naformulováno. Takže jako v okamžiku, kdy vyšel článek, nebo to bylo těsně po převzetí moci 2012, kdy on pronesl v prosinci projev o důležitosti ústavnosti politiky a potom vyšel v úvodník v listu Jižní víkend s Fang Zhoumo, který s ním polemizoval, že jako čínský sen obyčejných lidí není to, aby stát byl velkolepě rozvíjející se a znovu došlo k velkému obrození. Čínský sen normálních lidí je to, aby prostě žili ve státě, kde je pořádek a spravedlnost. A mohli si dělat, co chtějí, což Čína není dneska. No, takže tam záleží, jak to definujeme, ten čínský sen. Čínský sen komunistické strany spočívá v tom, aby udržela svou moc. Což ne vždycky se překrývá se čínským snem jako lidí, který tvrdí, že zastupuje. Možná by potom mohl být čínský sen evropským snem. Ale poprosím tam nebyl do toho vzadu. Dobrý večer, Liška, Fakulta sociální věd Univerzity Karlovy. Já bych se chtěl zeptat, vlastně je to spíš na pan Jančárka, a trochu to taky navazuje na tady tu iniciativu 16+1 a takhle. Já se zajímám o vztahy s Čínou na úrovni EU a Čína, a potom členské státy a Čína. A zajímalo by mě, co byste k tomu měli, jestli jsou nějaké obzvlášť zajímavé třeba oblasti, kde se ty dvě úrovně prolínají, nebo jsou dokonce v konfliktu, docela hodně se mluví a píše o tom, že například vztahy mezi, řekněme, Berlínem a Pekingem jsou v určitých oblastech důležitější než mezi Bruselem a Pekingem, když to řekneme jakoby hrubě, tak jestli toho máte něco takového. Děkuji. Já si jenom dovolím doplnit tady tu otázku, jestli byste mohl potom ještě nějakým způsobem rozvést, a které členské státy v EU nějakým způsobem do těch vztahů zasahují nejvíce a popřípadě jejich priority v těch vztazích s Čínou, jestli se projevují, jaké jsou to priority? Já myslím, že všechny státy jako v rámci Evropské unie, v rámci té 28, mají zájem na rozvoji vztahu s Čínou. Prostě je to daný makroekonomicky, je to daný, prostě ten základ vychází z ekonomiky. Čína je dneska zdrojem jak obchodní příležitostí, odbytiště, tak i přísunem eventuálně investic. A to je podle mě daný se všech a všichni o tom nějakým způsobem mají zájem, protože to je 1,4 miliardy trhu, 17% celkového populace vůbec na světě, tak z tohoto pohledu potom to je, tam je to dané. Samozřejmě významy jednotlivých členských zemí v rámci Evropské unie jsou různé. Z toho pramení samozřejmě, že vliv, já bych řekl, Německa, Francie, Velké Británie bude asi samozřejmě diametrálně odlišný od toho, jakým způsobem bude vliv například Kypru nebo eventuálně Malty. Prostě to je také dané. Samozřejmě, když se podíváte na to, kdo je největším světovým obchodem, nebo ten, kdo nejvíc obchoduje na světě kromě Číny, je Německo.
Samozřejmě Německo je zejména vývoz, je vývozce těch materiálních a teda materiálů a vybavení a strojů, že pro Německo prostě Čína je velké odvětiště a samozřejmě i zdroj pracovních příležitostí na globalizačního rámce. Takže samozřejmě každá země má svůj zájem, na druhé straně některé státy jsou si více, mají větší zájem na rozvoji těch vztahů s Čínou, některé méně. A nicméně všechny mají zájem, protože u těch velkých států Evropské unie, když se podíváte, tak každá z nich prostě si nenechá ujít jako prostě ten čínský trh. A tomu podřizuje nějak svůj zahraniční politiku. To je jedna věc. Druhá věc, zdali je nějaké prolínání těch priorit v rámci EU a priorit v rámci 16+1, takhle jsem to chápal? Ne, já jsem měl, ta otázka byla spíš směřena na to, tak jakoby to, že ty priority nebo ta váha v té politice vůči Číně je různá, jako jasné, ale mně spíš šlo o to, jestli třeba jdou někdy ta, řekněme, bilaterální politika členských států s Čínou a jakoby evropská s Čínou, jestli jdou někdy třeba proti sobě. A jestli případně, co jsou ty konflikty. Na 16+1 se mi navazlo, že to je ten projínání mezi tou EU Čína a řekněme členský stát EU Čína. No, já osobně si myslím, že tam, že členské státy a EU proti sobě nejdou. V tom já si nevidím jakoby nějaký potenciál pro nebezpečí. Já osobně si spíš myslím, že eventuálně Čína může využívat tuhletu zbraň. To znamená silnější bilaterální vztahy s jednotlivými členskými státy, na rozdíl od toho, že by měla potom silný jakoby ten rámec té EU, což samozřejmě není v zájmu Evropské unie, protože samozřejmě ty vztahy EU je schopna se dohodnout na nějakých prostě, bych řekl, zásadních strategických rozhodnutích na úrovni Evropské unie, ať je to energetická politika, ať je to klima politika, ať je to otázka zbrojního embarga, prostě to jsou věci, že které se rozšiří na úrovni Evropské unie, že? A tam ta Evropská unie je poměrně silný partner, že? A samozřejmě a lidská práva, že? To je prostě taky zásadní záležitost. A to je prostě tam, kde ten Peking možná nemá, no to je takový velký zájem. Možná to vidíme i v tom, že třeba summit Evropské unie a Číny se uskutečnil v roce 2013, ale klasický summit jakoby v roce 2014 nebyl. Nahrazen tím, že vlastně prezident si přicestoval, byl na cestě po Evropě, že jo, mezi tím se zastavil teda v rámci teda své zastávky, zastavil v Bruselu, kde se setkal, jakoby, jo. A nebyl to ten klasický summit, jako, jo. Což jako samozřejmě, myslím si, že není vnímáno pozitivně, že jo, a je to i věc, jako, kterou my, jako třeba jako členské státy, myslím si, že dávají na vědomí Evropské, teda Číně, že by tohle to neměla takovým způsobem, že by to neměla, že by neměla jakoby dávat stranu ten Brusel, ale že by opravdu ten Brusel je partnerem pro tu Čínu jako strategický partner a to je to, kam bychom se měli soustředit. Ale samozřejmě, co se týká těch obchodních a druhých investičních příležitostí, tak to v rámci Evropské unie jsme povinni, jak bych řekl, všichni jsme nějakí konkurenti, tak jako ve stavu vůči ostatním, a to není zase nějaký zásadní problém, ale ty nadstavová témata jsou prostě důležitá z hlediska té EU a myslím, že prostě to snaha o tom udržení toho dialogu Čína EU je prostě strašně důležitá. Jo. Prostě Německo nemůže nahradit EU v rámci dialogu, že jo, v radě otázek, protože prostě Německo není tak silný jako Evropská unie. Prostě je to jeden z členských států, ať největší ekonomikou, ale není. Jako, prostě ta Evropská unie je daleko silnější a když mluví ten předseda Evropské rady, že jo, eventuálně předseda Evropské komise, jak mluví s mandátem 28 členských států, samozřejmě ta váha je daleko silnější. Tak já se zeptám, jestli máme další otázku nebo komentář, teď už tady poslední, tak tady napředu. Jestli mohu se ještě vrátit otázce, jestli Čína, jestli se mohu vrátit ještě k té otázce, zdali Čína je nebo není komunistická. Já jsem zalovil ve své paměti a pilíře komunismu jsou diktatura proletariátu, společenské vlastnictví výrobních prostředků. Měl třetí důležitou věc, která mi teď právě vypadla, ale nic z toho mě nenavádí k tomu, že by Čína byla skutečně
komunistická... Ten komunismus se definuje jinak dneska. Já to chápu, ale to válečku tady u nás rozhodně a v Evropě taky, tedy jinak ve Spojených státech, rozhodně má a z toho se mi zdá, že se odvíjí ta naše politika, která je rozhodně rozdílná od toho, jak se chováme k jiným autoritářským státům, který mají jistě i horší lidská práva než k té Číně. Pořád ta otázka, zdali Čína je nebo není komunistický stát, to nebylo podle mě vysvětleno. Děkuji. Čína je komunistický stát, protože tam vládne komunistická strana a má která se tak nazývá. Která se tak nazývá. Ano. A to stačí. Ano, to si myslím, že stačí. Vládne tam komunistická strana. Je to jiný komunismus, než si ho pamatujeme od nás před rokem 89, ale je to komunismus. Protože se tak jmenuje ta strana. Ano, a protože vládne komunistickými prostředky. To znamená kontrola moci ve státě, já nevím, za perzekuce politických oponentů a tak dále. A to je atribut komunismu. To není atribut jiných autoritářských. To je taky atribut jiných autoritářských režimů, ano. Ale Čína je zrovna tím druhem autoritářského režimu, který nazýváme komunistický. Děkuji. Tak jestli můžu poprosit krátký dotaz. No, mě jde o tu morálku, jo, že vlastně jako síla každého národu je morálka, to znamená, jak moc lidi myslejí na druhý, jsou altruisti a tak dále. Jaký je to v Číně? Jsou to velký sobci nebo jsou dobří lidé? Jaký jsou? To skutečně záleží. Číňané jsou lidé jako my, kteří mají stejné hodnoty, mají rádi stejné věci, jako máme rádi my. Záleží člověk od člověka, to nedá se to plošně říct. Tak já jsem rád, že jsme dnešní seminář uzavřeli tím, že víme, že v Číně jsou lidé a že se můžeme domluvit. A pokud chceme. Ještě jednou bych všem poděkoval za dotazy, i za vaši účast. A také bych poděkoval rád našim řečníkům, že se dnes dostavili a že nám zde pomohli objasnit toto téma. A rád bych vás tímto ještě pozval na další z cyklu seminářů. Dalším seminářem a dalším tématem bude věda a výzkum v EU, jsme úspěšní. Bude to ve středu 3.12., tedy už to bude v tom pravidelném režimu. A jinak ještě bych rád uvedl, že tyto semináře jsou organizovány zastoupením Evropské komise v České republice a informační kanceláři Evropského parlamentu v České republice ve spolupráci s Europem. A ještě bych vás poprosil při odchodu, ti, co se nepodepsali do naší prezenční listiny, tak prosím, tak učiníte. Plus bych vás poprosil, abyste vyplnili náš dotazník ohledně kvality těchto seminářů, protože budeme velmi rádi, pokud je budeme vás moc zlepšovat, aby ta kvalita rostla. Tak ještě jednou děkuji za účast a přeji vám zbytek večera.